přesně takhle probíhají moje dálniční přesuny. Fakt tohleto, ten systém na tu dálnici, to je prostě relax. Může foukat pory větru, jak chce, já to vůbec nemusím držet. Občas to tady takhle chytnu, jinak ruce jsou takhle založeny. S takovouhle jízdou, 8 hodin v kuse, člověk není vůbec unavený. Tenhle ten systém mít nastálo, tak to ježdění je úplně, úplně o něčem jiném. Večer dojíždím absolutně odpočatý. Ruce vás nebolí, nemusíte se tolik koncentrovat a psychicky vás to nějak neunavuje. Na té dálnici si teďka připadám, jak kdybych byl spolujezdec. Teďka jedem do mírné zatáčky. Už, aby to měli všechny auta. Takže to je hudba dlouhé budoucnosti až. Ale já si myslím, že tady toho systému, co bude potom v každém kamionu, tak toho se ještě do důchodu dožiju. Tak to je tohoto supravý. Fakt tohoto je supravý. Kamery místo zrcátek, už aby to bylo všude. Fakt tady s tím couvat, jedna báseň. Demonstraci tohle systému na dálnici. Pokud bych dostal takovéhle auto v této specifikaci v práci, tak se klidně na 5 let upíšu.